Dobrý den, já vás všechny zdravím. Ale dneska speciálně zdravím hodný holky a perfekcionistky. Protože já jsem taky bývala jednou z vás. Já jsem vyrostla v prostředí, které mě naučilo nedělat chyby a neselhávat. Protože jsem dospívala vedle svého bráchy. Tohle můj brácha. A můj brácha je drogově závislý. A když máte drogově závislého sourozence, tak je to trošku jako kdyby byl třeba těžce nemocný. A rodiče mu věnují hodně času, hodně péče a vy se snažíte nepřekážet, nepřidělávat jim starosti. Já si pamatuju, že jsem se hrozně snažila obstát, hrozně jsem se snažila zasloužit si tu pozornost tím, že budu ta bezvadná, ta hodná holka, ta bezproblémová, ideálně ta úspěšná, ta, která má všechno pod kontrolou. No a k té kontrole se samozřejmě báječně hodí všechny ty tabulky, čísla, vzorce, takže já jsem po nějakých peripetiích tedy skončila na matfizu a začala jsem se zabývat právě tím tématem umělé inteligence. A mým cílem vlastně bylo vzít psaný text a naučit ten stroj rozpoznat, jestli jsou v tom textu nějaké emoce, ať už pozitivní nebo negativní, jestli jsou tam nějaké emoce vyjádřené. Prostě jsem chtěla roboty naučit číst emoce. Znáte to, to je takový to, když si chcete koupit, já nevím, sluchátka a museli byste přečíst hromady a hromady recenzí, které napsal někdo jiný a zjistit, jestli jsou v nich ty emoce spíš pozitivní nebo spíš negativní a na základě toho se třeba rozhodnout, jestli si tu danou věc koupíte nebo nikoliv. A ten stroj by to vlastně udělal za vás, takže by těch recenzí mohl přečíst ještě mnohem víc a pomohl by vám potom s tím vaším rozhodováním. A nevím, jestli si to uvědomujete, ale umělá inteligence vlastně takhle rozhoduje naše, nebo ovlivňuje naše rozhodování na denní bázi. Umělá inteligence určitě není něco, co by zajímalo jenom teoretiky nebo vědce. Umělá inteligence je součástí technologií, které běžně používáte. Když vám přijde nějaký e-mail a vyhodnotí se, že to spadne do spamu, tak je zatím většinou nějaká umělá inteligence. Nebo pokud si chcete nechat přeložit třeba kousek písničky z jazyka, kterému nerozumíte, tak zase je zatím nějaký strojový překlad, je zatím velice pravděpodobně nějaká forma umělé inteligence. Konec konců to, která písnička to zrovna ve vašem přehrávači třeba bude, tak zatím je velice pravděpodobně taky nějaký algoritmus, taky je zatím velice pravděpodobně nějaká umělá inteligence. A vidíte, že potom vás to může ovlivnit třeba na celý den, protože i ta písnička může ovlivnit, ta umělá inteligence potažmo může ovlivnit, jakou budete mít náladu, a jak se budete cítit. A z toho asi plyne, že s tou umělou inteligencí nebo s těmi technologiemi trávíme poměrně hodně času. A já bych teď byla ráda, abyste si vyzkoušeli, kolik přesně, abyste zjistili, kolik času s tou umělou inteligencí denně trávíte vy. Takže teď si prosím vás všichni vytáhněte vaše mobilní telefony. Nedělejte, že nemáte. To je samozřejmě taky daň za umělou inteligenci. A na té hlavní ploše tak si můžete najít ikonku nastavení. Pravděpodobně tam všichni budete mít. A pod nastavením je taky záložka čas u obrazovky. A na to, když kliknete, tak zjistíte, jak jste na tom vy, jaký je váš denní průměr. Takže chce někdo nazdílet, byl by někdo ochoten? 2:53, tak to vám gratuluju. 6 hodin, tam už se ocitáme nad průměrem, ano. Takže u dospělých je ten průměrný čas podle posledních výzkumů
4 hodiny 12 minut, prosím vás, to je čas, který běžný dospělák dneska tráví pouze s aplikacemi na smartfonech. Pokud by vás zajímalo, jak jsou na tom vaše děti, tak vězte, že podle výzkumu EU Kids Online, který se dělá mezi dětmi ve věku 9 až 17 let, tak tyto děti tráví až 7 hodin, o víkendu je to až 7 hodin denně. Je to pod tím časem u obrazovky, možná to má každý telefon jinak, ale pointa je, že to je většinou strašně moc času, který, když ho srovnáte s tím, kolik času třeba trávíte se svým partnerem, nebo se svými dětmi, nebo s lidmi, které máte rádi, tak je to opravdu docela dost hodin. S tou umělou inteligencí se samozřejmě taky pojí spousta nebezpečí. My za to platíme třeba ztrátou koncentrace, která ale může vést opravdu až jako k fyzickým úrazům. To znáte všichni, že se prostě zakoukáte do toho mobilu a někde zakopnete na schodech, můžete se v tom fyzickém světě pěkně poranit. Zároveň ale se s tím taky může pojít právě riziko závislosti. Protože na tom vlastně může to být úplně stejně jako ten můj brácha. A feťák není nutně jenom někdo, kdo je prostě špinavej, že je někde na ulici, takový to, že když jdeme v noci z metra a vidíme tam ty lidi, jak žijou, tak tomu pocitujeme odpor. Ale ta závislost na technologiích vám vztahy může ničit úplně stejně jako jakákoliv jiná závislost. A dalším nebezpečím nebo dalším rizikem je vlastně taky šíření nenávisti v online prostoru, které může přejít až v konkrétní činy. A to bylo téma, kterým jsem se hodně zabývala. Myslela jsem si, že budu schopná tohleto eliminovat. Že to budu schopná eliminovat třeba tím, že naučím toho robota rozpoznat ty negativní emoce a pak by bylo třeba možno tyhle ty toxické komentáře nějak s nimi dál pracovat. No a myslela jsem si, že mi v tom hodně pomůžou vulgarizmy, že prostě, když se tam objeví vulgarismus, tak to může znamenat negativní emoci. Jo? Když se vezmeme tady to hezké české slovo prdel, tak bych předpokládala, že když někdo někoho posílá do prdele, tak to prostě bude velice, velice negativní. No ale náš výzkum ukázal, že když je s někým prdel, tak to je vlastně docela dost pozitivní věc, jo? Takže pak se snažte mít něco pod kontrolou, pak se snažte něco škatulkovat. Já jsem tady byla odhodlaná a protože jsem asi zase potřebovala plnit plán na 150%, tak jsem v průběhu 3 let postupně porodila 3 děti. Prosím vás, takhle to většinou nevypadá. 3 vteřiny čistí a usmívají se, ale znáte to taky, že si všichni myslíme, že budeme ty dokonalí, nažehlený rodiče a pak v rámci toho rodičovství se ukáže, že nemáte pod kontrolou vůbec nic. Tak to byl taky můj případ, ale díky dětem jsem pochopila, že vlastně že nemusím být dokonalá, nemusím být perfektní, nemusím být šťastná celou dobu. A že to je jako úplně OK. Že ty děti hrozně často ocení, že tu emoci prostě jenom s nima prožijete a nemusíte ji někde zařazovat, nemusíte ji někde škatulkovat, prostě tam s nima v té emoci kolikrát jenom jste. Protože ono je to i tak docela náročný úkol a když je to takhle těžké u lidí, tak to asi bude trochu složitější i u robotů. Protože když řeknete dítěti, že dneska teda nepůjdeme do školky, tak to může znamenat tu úplně nejlepší, ale úplně taky tu nejhorší věc na světě. To opravdu záleží na kontextu toho konkrétního dne, toho konkrétního dítěte. A jenom vy víte, jestli ta emoce s tím spojená je pozitivní nebo negativní. Když řeknete robotovi, že nepůjde dneska do školky, tak se nic nestane. A když řeknete nějaké svoji Siri v autě, miluju tě, tak Siri asi odpoví, taky tě miluju. Protože to má v těch trénovacích datech z těch romantických filmů. Ale když to řeknete manželovi, tak manžel ví, že to znamená, hele, moc ti děkuju, že jsi dneska večer pohlídal všechny 3 děti, že jsi je uložil
jsem moc vděčná, to je ta emoce, která se s tím pojí. A zpátky třeba k tomu mému bráchovi, když bych řekla robotovi, hele, můj brácha je zase ve vězení, tak nebude vědět, že to znamená obrovitánskou úlevu, že ten brácha prostě neumírá někde v kanále. A ten robot tu emoci nerozpozná a už vůbec ji nebude ani cítit, takže když jsem přemýšlela nad všemi těmito kontexty, tak mi došlo, že naučit stroje číst emoce, nebo nedej bože třeba sarkazmus, ironii, že je to v podstatě nedosažitelný úkol a že to je hrozně dobře. A umělá inteligence už je dávno chytřejší, než jsme my všichni, to je třeba jí přiznat, to je potřeba si připustit, ale my máme právě výhodu těch emocí. Ty emoce jsou to, co nás činí lidma, a i když se stroje snaží ty emoce nějak napodobit, nějak prostě simulovat, tak oni ve skutečnosti vědí hrozně, hrozně málo. A je to prostě tím, že vřelost nenajdete na příkazové řádce a že soucit se nedá natrénovat v umělé neuronové síti. A vy se možná budete ptát, jak je na tom brácha dneska, tak můj brácha je zase na léčení a já doufám, že tentokrát to konečně možná dobře dopadne. A to je obrovitánská naděje, kterou mám, a to prostě neutáhne žádný hardware. To je tady. Takže jestli jste si někdy mysleli, že projevovat emoce je třeba slabost, tak vy jste, že ne. Projevovat emoce je jedna z věcí, kterou umělou inteligenci jen tak nenaučíme. Projevovat emoce je to, v čem máme veliký náskok. A já věřím, že projevovat emoce může být ta věc, která nás jako lidstvo zachrání. Děkuji.